Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Zlatého kartopádu. A ve Zlatém kartopádu budu vykládat z karet. Zlatý kartopád, jsem ji měl teď obráceně. Všechny mé karty jsou k dostání na The Gamecrafta, takže pokud byste nějaké z nich chtěli, tak neváhejte. A já si tady budu teda teď chvilinku míchat kartičky, pokusím se, abyste to aspoň trošku viděli. Že tady jako nešvindluju. Tak. Zlatou střední cestou. No a my už asi z té zkušenosti s kartami Zlatý kartopád víme, že to není o věždbě jako takové, že to je o energii, kterou potřebujeme, abychom se vrátili do svého středu a mohli tak mnohem z nás jít po té zlaté střední cestě. Takže to neberte, že to má rezonovat s tím, co vy teď žijete, spíš to odpovídá na vaši energii, kterou vy zařujete. A třeba to vaši energii zrovna posílí, anebo ji to oslabí. Protože určitě to znáte ze svého života, že vám třeba najednou z ničeho nic ze zhora vezmou energii, abyste byli mnohem víc jemnější, ne tolik průrazní, abyste si ty věci tak neřídili. Takže jenom sledujte, co s vámi ta karta dělá energeticky. O to jde. Nejde o tu věžbu samotnou. Tak. A pak uvidím, co mi všechno k tomu přijde. Tak, ještě mám míchat. Dobře. Tak jo. A, tohle se tak ale ne. Holky jedny nepokojný. Dobře, tahle ta karta. Tadadán. Karta říká. Stojíš na zemi? Spokoj se s tím, co máš a nežehrej. Tím si říkáš o větší nedostatek. Děkuj za vše, co máš. Více vděčnosti nikdy neuškodí. Pokora jedná. Ego plácá nesmysly. Už jste se někdy přechytili při tom, když jste třeba hovořili, co by se mělo, jak by se mělo, co všechno uděláte. Hodnotili jste třeba práci někoho jiného a jak byste to vy udělali líp. A třeba vám to nepřišlo to říkat, ale uvnitř vás běželo. Ten to teda udělal, já bych to udělal líp. Možná se tam měli trošičku té kritiky, nějaké výtky. Pokora jedna, ego plácá nesmysly. Takže ego toho naplácá spoustu. Otázka je, nakolik jednáte a nakolik plácáte. Když se podíváte upřímně na svůj život, nejde o to, jak já vidím váš život, jde o to, jak vy vidíte ten svůj. Je tam víc toho jednání? Jo, z určitého pohledu by třeba někdo mohl říct o této kartičce. Ku příkladu o této kartičce by někdo mohl říct. No to se mu to ty karty dělali, namaloval si prostě jeden obrázek a pak tam naflákal texty, byl línej něco namalovat. Ego plácá. Pokora jedna. Přišel mi nápad, tak jsem ho zpracoval. Nepřemýšlel jsem o tom, jak lépe by to šlo udělat, protože mi přišlo, jak to mám udělat. Nevím, teď to byl jednoduchý příklad, že držím tu kartičku v ruce. Ale až se přichytíte u toho, že máte kritický pohled na práci druhého člověka, zastavte se a řekněte si, a co jsem udělal já a čeho jsem dosáhnul já. Nejde o to, jestli něčeho dosáhnete samozřejmě. Jde o to, jestli konáte. Asi je jednoduché někomu říct něco ve smyslu, jak třeba špatně pečuje o osobu blízkou,
nevím, úplně se mi vybavuje moje zkušenost, jo, když jsem pečoval o babičku a o dědu. A pak přijela nějaká návštěva, na chvilku se otočila a začala mi říkat, nebo se spíš tak divit, proč tohle, proč tamto. Jako plácá, pokora jedná. Teď to tady není, neříkám proto, abych zveličoval to, že jsem tam byl, jo, říkám to jenom proto, že to je dobrý příklad ze života. Dobře, ale vraťme se dál k tomu, co ta karta říká. Spokoj se s tím, co máš, a nežehrej. Já jsem tuhle jel vlakem a normálně jsem začal uvnitř sebe žehrat. Zase se nepodívám k moři, nepojedu na nějakou pěknou dovolenou, zase budu na tom balkoně. A zastavil jsem se a řekl jsem si, Rajneeši, pěkně až přijdeš domů, tak si uděláš kalendář splátkovej, protože splácím byt. Pěkně si uděláš kolečka a budeš si je vybarvovat jako takový ten adventní kalendář, takový ten, kde se otevírají ty čokoládíčky. A vždycky, když splatíš další splátku, tak si to zaspíváš, zatancuješ a vybarvíš si ho. A budeš šťastný, že můžeš splácet tu půjčku. Takže to je vlastně karta i pro mě, přátelé. Spokoj se s tím, co máš, a nežehrej. No. A ještě mi chodí... Je opravdu těžké nežehrat, když nic nemáte. A třeba jste závislí na pomoci druhých lidí. To mám taky za sebou. Jo? To ještě mi přijde jako o level těžší. Jakože tam člověk musí jít do velké pokory, protože se klaní jako všemu, naprosto všemu tomu, co dostává, a nejenom od těch blízkých, ale i nebesům, za tu lekci, kterou vlastně prochází. Když žehráš vlastně, tím si říkáš o větší nedostatek. Takže přátelé, kdo z vás žehral při jaké příležitosti? Kdy jste si řekli, že to by mohlo být lepší? Teď mi ještě třeba chodí, a mám dojem, že YouTube změnil algoritmus. Jo? Snížil se dosah mých videí, a snížil se počet shlédnutí, růst odběratelů se zastavil a já bych tam mohl mít jakože něco ve smyslu. Ty jo. A já tam teď mám díky za to, že nás je tolik a teď o vás prostě budu pečovat. A nemám tam to, že chci něčeho dosáhnout, nějakého většího čísla, nebo že jsem spokojený s tím, co mám. To mi umožňuje v klidu si jakoby dělat to, co mě baví, co mě naplňuje, to, co mi chodí. Dává vám to smysl, když to takhle ukazuju na těch příkladech svých vlastních. Pokora jedna, ego plácá nesmysl. Já jsem toho hodně třeba naplácal, když jsem chtěl být filmář, jako o jiných filmářích, jako jak to vedou a kam to spěje. A ale vlastně jako, když si pak člověk podívá zpátky, no, tak jsem natočil krátký film. To jsem toho teda udělal. Takže tak asi, jo? A ano, můžete se tomu zasmát, až zjistíte, že plácáte nesmysly, místo toho, abyste pokorně jednali. A samozřejmě člověk musí přijít na to, co by měl dělat. Příště. Teď stačilo tohle. Tak jo, držte se, jednejte pokorně, no a třeba se to zlepší. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.